Pěkné oběd nedělně. Tady jsem byl na svatém hosténku. Na svatém hosténku, tady bez filtru, tady s filtrem. A tady si dávám Maxi italskou zmrzlinu za 65 korun, dá se platit kartou. V Kroměříži u náměstí na ulici Jánská, jestli se nepletu. Kovářské, na Kovářské. Opravdu, to jsem skoro nemohl sněst. Nedalo se to. Opravdu se to nedalo skoro sníst. Byl to extrém. Byl to opravdu extrém. Nedalo se to jíst, protože to bylo hrozně hodně toho. Výborný, fakt to je místo oběda. Velice kvalitní, hutná zmrzlina, čokoládovo-vanilková, opravdu hustý krém, tam zase teďka vidím nějaký lidi, jak si to taky nesou. Neberou si tu Maxi, mají nějakou, ale mají od nich určitě, od toho Itala. Prostě vynikající zmrzlina, doporučuju.